Jak určitě víte, včera dostala v poslanecké sněmovně důvěru vláda, která je vedená trestně stíhaným Estébákem a opřená o komunisty. My jsme bojovali, seč jsme mohli, do poslední chvíle, ale samozřejmě to bylo už dopředu jasné a domluvené a klaplo jim to. A přesto bych vám ze srdce chtěla poděkovat za to, že jste tady na Malostranském náměstí a v okolí sněmovny včera demonstrovali, tak vytrvale dávali najevo, co si o tom myslíte, protože vás bylo opravdu slyšet i v sále poslanecké sněmovny ještě v průběhu hlasování o důvěře. Bylo to pro nás velké povzbuzení. A chci vám slíbit a zavázat se vám, že budeme plnit důsledně svoji kontrolní funkci, kterou jako poslanci vůči vládě máme. Prosím, zůstaňte aktivní i nadále, ať vám tyto věci i nadále nejsou lhostejné, protože jedině tak můžeme říci, že všeho do času a jednou to skončí.